Budeme mít rozdělený tenhle záznam na dvakrát. Z nějakých technických důvodů, neznámých, si jeden program na pozadí počítač rozhodl, že prostě nebude pracovat. A mám pocit, že mě úplně blokl celý PC, takže naštěstí tam není taková prodleva, jsem si to všiml brzo. Takže jsme o moc nedošli, abych to nemusel vracet, protože tam to není mezi tím safe. Ale tam fakt jenom kousíček, že jsem přešel. Ale jo, možná jo. A to je jedno. Mrzí mě to, doufáme, že už nám to nezamrzne. Mrzí mě to. Ale nebylo to... No nic, pokračujeme. Kdo to nezná, byl ten počkej zajíci. Hráblo, ne? Hmm.
Jo, počkat, tam vždycky někde bývá to, nějaký náčrtek. Whoa, check out those balls. This chandelier reminds me of a DNA double helix. I'd rather not know what it reminds you of, Major. What? You think I don't know what DNA looks like? I've no doubt about the depth of your learning. First an atom, then a DNA double helix. You sure they're only making robots here? It kind of looks like we're making a new human race or something. In a certain sense, we are. Neuropolymers could never have existed without genetic engineering, nor could collective. Kolik co budu? Soviet Union sure is an amazing place, isn't it? Man, am I ever proud to be a Soviet citizen. What a country. I wholeheartedly agree. Over the last decade, we've made magnificent strides in science and technology. Please select the desired procedure. Thank you.
tam bude někde nějaký postup, nebo návod, nebo jak by to mělo vypadat. Předtím to tak bylo, tam někde bylo a už si nepamatuju, jak jsem to našel. Lehcových 8. Třeba to najdeme později, ale někde bude, někde je nebo bude nápověda. Tady. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže musíme začít. 1, 2, jo. Jsem to říkal, že to tam někde je nakreslené. Nejsem vůl. Silent Hill a Resident Evil, to je prostě základ všeho. Máme novou hračku? Tak to bych se šel podívat. Authorization. Major Nietzsche. Major Nietzsche. Jinak nic nového, myslel jsem, že nám něco přibylo, nějaká nová hračka a nic. Počet sejfů nehraju, takže mě to tak nějak jako netrápí. How does it work? How does it work? Hold it up to my neurosensor contact. Multi-key activated. Doufám, že znova nezamrznem. Musel bych pak řešit zase důvod, proč to mrzne. Now what? Now what? Thank
Thank you for coming to my aid. Not having the key felt like I was missing a limb. One moment, please. Did we fix her or break her? The Tereshkova is a state-of-the-art model with a self-repairing system. A famous actress and cosmonaut contributed to its creation. I don't give two wet farts. Much better. With your permission, I'd like to deliver a speech now. Greetings, comrades, and welcome to the All-Soviet Exhibition Center. What the fuck are you babbling on about? What speech? You're prancing past piles of dead bodies, and there's blood everywhere. My algorithms are glitching with horror, but my databases lack the verbal and visual tools required to express fear, horror, or other negative emotions. I was created to remain positive and optimistic, no matter what. The grotesque dissonance between my behavior and the gruesome surroundings grosses me out, but there's nothing I can do about it. I see. I guess nobody expected this to happen. Okay, bot. Set the VDNH to drill mode. Drill mode? This would lead to even greater aggression from passive and physical security systems. It will endanger you. And may lead to death of the surviving people, assuming there are still any left. Exactly. If there are any left, this place is a fucking graveyard. Now follow my damn order, bot. You have given me a most peculiar command. All people in this complex have been killed by robots, but you are unharmed. This arouses suspicion. Prove that you are a human. I will not follow the orders of a robot pretending to be one. And how am I supposed to do that? Commit seppuku? You must pass the Darwin test. This will prove that you are a human. What the fuck? What test? How about I just rip your head off, huh? Without her help, activating drill mode will take too much time. I gladly confirm this information. Okay, enough. Later. Ahoj, máme navštívit vaše muzeum robotů, jsme velmi ohromeni. Vše funguje velmi skvěle, ale bylo by to hezké, byly by nápisy v jiném jazyce. S překladačem je to hodně těžké. Dlouho se snažíme najít záchod, ale všechno moc krásné. Svaz Sovětů, velmi pěkná země. Chceme se brzy vrátit. To je propaganda. Rád bych poděkoval administrativním pracovníkům VDNH za plánování tohoto zájezdu pro žáky naší základní školy. Po návštěvě vašeho komplexu byli požádáni, aby napsali referát a všichni psali tolik a tak dobře, že se nepodobalo ničemu, co jsem kdy viděl. Určitě se vrátíme příští rok, pokud to bude možné. Už není. Už se nevrátíte. Není kam. Vážení manažeři, jsem válečný veterán major Viktor. Už dlouho chci přijít do vašeho muzea, ale teď, když jsem tady, jsem zklamaný. Kde je vojenská technika?
Naše vojenské stroje jsou známé po celém světě, tak proč je nemůžu vidět v době míru? Vaši robotičtí pomocníci jsou samozřejmě zajímaví, ale chci vidět mastify, jednorožce a všechny další úžasné věci, které nám zachránily zadky ve druhé světové válce. Doufám, že to brzy napravíte. Chtěl bych podat stížnost na zájezd, který jsem právě absolvoval. Váš průvodce, Tereškov, neustále pletl své algoritmy, nebo jak to nazvat, popisoval špatné exponáty a několikrát nás vodil v kruzích, pokaždé, když si někdo stěžoval, jen recitoval poezie a smál se. Nebyla to vůbec legrace. Měl byste vyhodit všechny roboty, nebo jim získat nové programy, nebo cokoliv jiného se stalo, co děláte. Tady asi už začal být první problém s pouze strojů. Tady už jim hráblo. Bude nějaký recept, ne? Asi tady. Děti, zejména mladí pionýři, jsou naším nejnáročnějším publikem. Jsou hluční a neklidní a jejich poradci je většinou nedokážou pořádně ovládat. Když je přijmete hrát hry s odměnami nebo jim dávat úkoly, je to pro nás trochu jednodušší, ale přece s tímto druhem publika vyžaduje určitý přístup. Pokuste se sledovat trasu z horního patra do spodního patra bez dlouhého zastavování. Nenechávejte děti zmrzlinu mimo jejich skupinu, zejména v blízkosti exponátů. Žádné děti na zábradlí, pokud si jeden z nich zlomí ruku nebo nohu, nemohou jít. Pokud si jeden z nich zlomí ruku, nemohu do Pavlova, protože přístup do lékařské oblasti je až do odvolání omezen.
Nenechávejte děti poflakovat se po herně. Bůrav příliš dlouho a nechávejte házet věci do verliby. Minulou středu jsme z ní museli vylovit 2 papírová letadla. Už 2x jsme museli dostat děti z mraků na výstavě. Všemoli, kabely jsou pevné, mohou je držet, ale to prostě není bezpečné, pamatujte na to. Nejmladší děti do Pavlova nevozte. Rozpláče je to, co celkově dodržuje pravidla a nebojte se poučovat poradce, hlídat děti jejich práce, ne vaše. No, asi to tam mývali veselé a hravé. Fine, knock yourself out. Hit me with this damn Darwin test of yours. What am I supposed to do? Prove that you are human, Pioneer Nechayev. Put 3 items on this pedestal that represent the 3 main values of a Soviet citizen. Art, labor, and life. Crispy critters, now I gotta deal with another crazy-ass lock. Fuck, I'm a magnet for luck. Annoying bullshit. Annoying bullshit. Pracovní úspěchy zařízení 3826, respektované v celé Mortel a zvětšené v Sochách. Tento konkrétní památník, nazvaný zaměstnanec zařízení, vytvářela soudružka Nabošikova na památku úspěšného provádění prvního 5letého vědeckého plánu zařízení. Ocel obsahující s obsahem uhlíku 0,7%. Tato ocel se vyznačuje vysokou tvrdostí a pevností po konečném topném zpracování a používá se k výrobě nástrojů. Struktura uhlíkové oceli se liší od obsahu cementitu a feritu. Když je do oceli přidáno více uhlíku, slitina se stává tvrdou, pevnou a pružnou. Při snížení se zlepší jeho tažnost a odolnost proti nárazu.
Oxid uhličitý byl jedním z prvních plynů, které byly pojmenovány. V 17. století došel vlámský chemik Jan Baptist van Helmont k závěru, že po spálení se hmotnost dřevěného uhlí zmenšila. Bylo to proto, že když byla změřena hmotnost zbývajícího popela, byla menší než hmotnost původního dřevěného uhlí. Jeho výklad byl, že chybějící část dřevěného uhlí byla přeměněna na neviditelnou látku, kterou pojmenoval plyn nebo Spiritus Silvestre, lesní duch. To je zajímavé. Otázka, jestli je to pravda. Jestli nám nelžou. So, about this Darwin test. Yes, I am always happy to help, Major. Just watch your fingers. I'd rather not have to look for that multi-key again. The hammer, tool of working men. The sickle, peasant's friend. The many-pointed star they praise and with their lives defend. Listen, Tereshkova, there are all kinds of things that can represent life. Narrow it down, will ya? There can be no hints for this one. Only something that lives can represent a living thing. Yeah, okay. That's what I thought. Never mind. I haven't found anything yet. I have a few questions. Naturally, Major. I can tell you about all four floors of the exhibition. Chelomey, Pavlov, Vavilov, and Sahalin. I'd like to ask you about something else. I am always at your service. Co chceš? Please select the desired procedure.
Mám najít nějaký výhonek. Vlasti. Authorization. Major Nichayev. Codename Peep. Nichayev. Codename Peep. Access granted. Access granted. To něco bude mít společné s tou váhou, ale... Ale co? Už je přetížená, už nefunguje. Thank you.
Aha, já to mám zvednout. Došlo mi to. So, about this Darwin test. Yes, I am always happy to help, Major. I am always happy to help, Major. Put something cheerful on, would ya? It kind of feels like the end of the world right now. Radio of the future! Astonishing music generated by the state-of-the-art quantum supercomputer. Based on the preferences and tendencies of the modern performers. The theory of relativity claims these are the songs that the citizens of the future will be listening to. But the citizens of today are already listening to it. Doesn't that mean this is going to be the music of the past once we actually get there? And nobody's going to write it 30 years from now because it already exists. The music of the future could change every second. Well spotted. You have discovered a temporal paradox. How very observant you are. The music of the future shapes the music style in the present. However, the superposition of the observer and the information being perceived are located within a self-consistent loop. In layman's terms, we are always listening to the music of the future and determining what it is going to be like at the same time. Oh, shit. If that's layman's terms, I'd hate to hear the complicated explanation. I'm getting a fucking headache here. Here you go. This is as alive as it gets around here. Hear the spring's cheerful hymn. Be yourself, strive and earn. Úplná superstar. Hope you love me in return. Gosh, shut your face, you dumbass toaster. I'm sorry. All this chaos is causing my emotional algorithms to malfunction. Pioneer Nechayev, you passed the Darwin test with flying colors. Tell me, what do you want to be when you grow up? What do you want to be when you grow up? A cosmonaut. What a splendid career choice. I would... Well, I'd rather enjoy your attention, Major. Now, how can I help you? Do you have a memory leak or something? I need to announce a drill and put the VDNH into drill mode. Unfortunately, this is beyond my ability. Are you yanking my fucking chain? But I can provide you with a solution. You see, a single robot cannot engage the military drill mode. Such procedure requires the presence of two robots instead of one. So where do I find another obnoxious metal dipshit? Before that dreadful nightmare, the information hall was staffed by the two of us. But during the failure, the berserking robots took my partner, Claire, apart. Did they scatter her all over the complex or something? Precisely. How did you know, dear comrade? Call it a hunch. Do I have to scour the entire VDNH for her parts? Plug the administrative control drive into me, so I can tell you where the pieces of poor Claire currently are. Well, that sure beats looking for him blind. So where's the administrative control drive? I'm running out of time. Please follow me. This whole thing is just monstrous. The robots must have completely lost their minds.
A pan číšník. Jo, to jsou vlastně ty zrcadla, které přidávají vlastně to světlo. Jak jsme to tam někde četli. Oh my, would you look at this? Helping lumberjacks and first responders is such a noble goal. But you, how do you use the arms our creators have given you? Like a primitive animal, like a beast, to crush and dismember. And this one, it just stands there buck naked, as if nothing were wrong. Have you no shame, robot? Humans from a distance. How did it ever come to this?
Just so you know, the Black Lab Tech specialization is determined by the software package encoded within a specially constructed Kinetico-Staller Neurogel capsule. You can salvage this package from one of the defeated Black Lab Techs, provided its capsule is still in one piece. What? I didn't understand a single thing you just said. You're an assistant, Tereshkova. Talk human. You're an assistant, Tereshkova. Talk human. Shocking! You have no sense of decency. I gather you've already met Nora, the monstrous repair vendor who's subjecting humans to unimaginable deadly torture. It pains my algorithms to have to send you into her bloody clutches, but we have no choice. She's the only mechanism capable of utilizing this capsule to upgrade your weapons. Yeah, move your ass, Tereshkova, we're in a hurry. On my way, comrade. Takže účel robota VOVA6 pomáhá vědcům provádět experimenty a provádět analýzy výzkumná zařízení. Její atomopoforní ruční protézy mají více než 100 senzorů, které poskytují vysokou přesnost vyžadovanou při manipulaci s nebezpečnými látkami a provádění přesných výpočtů aplikace. Laboratoř LabTech dostala lidské SHA, aby se zabránilo negativním psychologickým účinkům na zaměstnance Livy. Slouží také lidem mimo dílny, facility a pomáhá občanům v jejich profesních a každodenních činnostech. Kus laboratorního vybavení, omlouváme se za změnu tématu. Who's the good boy? Who's the sweetest, silliest, chubbiest little boy? You little goof. You don't attack people even when you're in combat mode because you're such a little sweetie, isn't that right? Aren't you precious? Here we are, comrade. The administrative control drive should be at this booth. Please establish the connection. Takže. Hmotnost 95 kg, účel robota. Provádí celou řadu technických operací spojených s výrobou, provozem a údržbou různých zařízení. Aplikace. Engineer našel místo nájen v továrnách, ale také v každodenním životě. Snad doplní funkce domovníka, elektrikáře, zámečníka, instalatéra a osvobozuje své majitele od dřiny každodenní práce. Wow, něco jako hodinový manžel. Only try to be gentle, comrade major. I have very delicate internals. What just snapped? Relax, bot. That's my joints cracking. Does this look all right? Administrator level rights. Granted successfully. What now? I'm opening the door to the atrium for you. Search each of the complex's floor and find my dear Claire. I'll be in touch over the radio. As soon as you reach a floor, I'll scan it for my poor friend's parts. Most of her is on the ground floor. Please put her back together again. Co tu není Berinka? Wow, check this place out. It's like a palace. Talk about class. Let me just drink it all in. Visiting hours will begin in 15 minutes. Please conclude all maintenance and proceed to your workstation.
inkvizicí četa funguje, no. Jdu jak fretky. Musí tu být uklizené a čisto. Jsou bodyguardi, security. Paralyzér na mě. Kolik máme? 3 hodiny. Očičko dostal. A jdeme hledat ty
zkumavky, nebo jak bys, bandasky, nebo nádoby. Když tak mě vydržte, já si musím odskočit. Pam. Jsem tam dechal aspoň pěknou obrazovku. Jste se nedívali do prázdna aspoň. Co máme za úkol? Máme najít nějaké Kleinovy části a donést je zpět, takže si budeme hledat ruky, nohy. To je on prostě, no. Někde se nám rozpadl. Někde se zapomněl. Přesně tak. Chlapče, kde ses tak mohl zapomenout? Supposed to look. I swear on my cooling unit, these mustached perverts must have dragged her into the maintenance room. I'm on my way. Podle mě si s náma hraje na schovku, tak se prostě schoval na různé části. My ho jdeme hledat. Jo, to jsou fotky. No, je to robot hravý prostě. Najdi si mě, a poskládej. This place used to be really nice. Until everybody got killed. It is a most tragic sight. Until everybody got killed. It is a most tragic sight. Už jsem dlouho nenašel hodinky. Jak to?
Bezpečnostní manažer VDNH využil svého vlivu, aby udělal ze svého starého armádního kamaráda tiskového tajemníka. Rád bych zdůraznil, že zmíněný armádní kámoš nemá žádné vzdělání, o kterém by se dalo mluvit. A nejen, že nikdy předtím v muzeu nepracoval, ale nikdy do něj ani nevkročil. Jeho vlastní slova. Uvědomuji si, že je to důstojník a válečný veterán, ale člověk bez znalosti oboru do této pozice nepatří. Prosím, podívejte se na to. Jako místo pro předběžnou analýzu zájmu obyvatelstva nám VDNH poskytlo úžasné výsledky. Například díky popularitě malé hry na speciálním terminálu poblíž expozice Burav jsme si uvědomili, že budoucnost dětské zábavy spočívá v jednoduchých, ale dynamických hrách. Důrazně doporučuji, aby Akademie prošla touto slibnou cestou. Potřebujeme vytvořit několik dalších her, jako je tato pro školáky a mladé pionýry, aby si mohli zahrát na svých hruškách nebo možná dokonce se svými zařízeními THOGHT. Interaktivní zábava by mohla být silou, se kterou se v budoucnu dá počítat. Včera mi volal z kanceláře generálního tajemníka v Moskvě skupina vysokoškoláků. Se sem vydává na výlet, ale nejsou to obyčejní studenti, jsou to děti velmi důležitých lidí. Chci, abyste osobně provedla soudružko, a než budete něco namítat, hned vám řeknu, že to není věc k diskuzi. Děti musí absolvovat prohlídku celou muzea, musí se jim všechno ukázat a musí na ně udělat dojem. Ukažte jim vše a ujistěte se, že se nebudou nudit. Jasný, jak se děti nudí, je to vždycky peklo. Ale tady dospělý člověk, když se nudí, tak je to katastrofa. Muži z knírky. Jo. Někteří dospělí, když se nudí, jsou horší, ale jak děti. Vymýšlí ptákoviny, úkolují druhé. Jsme to dostali. Nějakou novou hračku. Jo. Hey, this is new. You may need to apply spatial reasoning. There's no may about it. These locks of yours are really something, you know that? These locks of yours are really something, you know that? Co Phil, jak to, že nehraješ? Říká, že budeš hrát Fortnite. You look so focused, honey.
Are you thinking about me? Buzz off, I'm working on my equipment. I hope you're not thinking about that nasty doctor slut. Jo, máme novou hračku. Why? Petrov's vulgar and graceless whore, of course. You mean Dr. Filatova? I do not care what her name is. She better keep away from where if she knows what's good for her. Filatova will stand trial and be punished for aiding and abetting traitors to the government. I knew she was a criminal, sugar. Let's string her up. Oh, it'll be fun. Shut up, you electric sheep. Shut up. What did you just say, handsome? I said fuck off. You heard me just fine. Oh, I love it when you are angry. Punish me. Man, you are so fucked up. Punish me. Man, you are so fucked up. To vyzerá dobré. Jdeme si hrát. Já si myslím, že mám idolou, doufujeme, že jo, ale... Charlie, why couldn't they just put regular, more reliable locks everywhere? Charlie. Like with codes and shit? I suspect it because if they had, anyone who hacked the code would be able to open the locks without authorization. Yeah, but now anyone who solves the puzzles can get through. In other words, pretty much anybody. Tam to se mi líbilo víc. Ta hračka předtím. Thank you.
Ten už byl toxický. Já mám jít nahoru. No, tak jdeme nahoru. Charles, what do the special neuroconnectors from Sechenov's team look like? The special neuroconnectors have the Greek letter gamma on and are shaped like bracelets. They are worn on the right arm. Gamma? What happened to beta? Or are those the fake connectors you told me about? The fake connectors do in fact have the letter beta on them, but the beta connectors were real at first. I don't get it. The first experimental prototypes of the neuroconnectors with discretionary authority were called beta connectors. There were only two of them, and Dr. Sechenov designed them to look like rings. So, what happened to them? After the necessary experiments were complete, Dr. Sechenov removed these rings from the list of special neuroconnectors. Enhanced gamma models, shaped like bracelets, were then made for the scientists, one for each member of his team. Okay, there are only seven of those gamma connectors? For Vavilov, Korolyov, Kurchatov, Lebedev, Pavlov, Filimonenko, and Chelomey? Indeed. Filimonenko and Chelomey.
Vždycky mi něco napadne, ale pak už je zas nevím. Takhle to bylo. Že by to bylo podle něčeho 1, 2, 3, 4, ale... Co 1, 2, 3, 4? Jo, super. Najděte způsob, jak pokračovat. Hezky. Tak to je dobré. Tak tomu říkám úkol. Ne, takže tady je to nastavené dobře. Tady musí být ten průchod.
Shit! Shit! Tak teď opravdu nevím. Přátelé moji, já se pro dnešek rozloučím s váma. Popřeju vám všem krásný den. Já se pomalu budu chystat do práce. Udělám si kafíčko, zahraju si jenom nějakou malou hru na uvolnění, abych si odpočinul. Doufám, že se vám hra opět líbila. Já vám děkuji za vaši podporu, za vaši sledovanost. Díval jsem se náhodou jenom na sledovanost minulých videí, což mě docela překvapilo. 150 lidí zhlédlo jedno video, nebo na něho aspoň kliklo. Budu to tak brát, 150 lidí se došlo podívat na kousíček hry. Někdo viděl třeba minutu, někdo dvě, někdo 10. Ale i tak je to zajímavé, jako docela mě to překvapilo.
Myslel jsem si, že můj kanál už upadá do zapomnění. Ale v offlineu, klobouk dolů, vždycky tam aspoň 10 lidí klikne. Člověka to potěší. Já to budu sportovně, stejně bych ty hry hrál, tak se aspoň podělím o tom, jak hraju. Takže ještě jednou všem děkuji, popřeju, ať vám ten den uplyne podle vašich přání a já si na vás na noční vzpomenu. Tak jo, Marcellino opouští dnešní stream, jak říká klasik, zavřete oči, odcházím.